Ahoj, opět jsem hlásí doktora s dalším dílem z hry RimWorld a my jsme tu z gurmány z bažiny. Naše podvýživená zvířata trpěla, ale teď už jsou snad na tom dobře. Vážná podvýživa, ale jsou nakrmený, takže to by mělo být dobrý. Dokonce odvádějí zpátky do ohrady, takže to vypadá taky docela dobře. Tu ohradu samozřejmě budeme muset ještě pak zvětšit. Už tam něco jako roste, spotřeba výživy, růst výživy 0,3 neroste, takže mi to bude muset samozřejmě zvětšit, což je jako problém, no. Dvě zvířata, my tady, pamatujte, že jsme měli 0,34, myslím, 0,34 jsme měli spotřebu. A 0,38 byl růst, myslím, že to tak bylo. No a teď máme spotřebu 0,77 a 0,3. Ono to je způsobené ještě tím, že pořádně se nerozjelo. No ono se rozjelo, já rovnou už je 9. ale teprve před pár dny roztál sníh, jo. Takže to bude chvilku trvat, než to zase pořádně poroste, ale znamená to, že teda my budeme muset rozšířit ohradu. A znamená to, že tenhle systém... systém, to nebude stačit asi, ale to je jedno. Systém krmení a samoobstarávání v podstatě jakoby tý samostatnosti těch zvířat, ten systém se mi nelíbí, no. Jak je nově takhle udělaný. No ale co se dá dělat, hele, budeme muset přikrmovat granulema, no. Což je problém, protože my v podstatě nemáme jídlo ani pomalu sami pro sebe, jo. My pomalu nemáme jídlo ani sami pro sebe, tady bychom měli mít povolený setí, tady ještě ne, tady ale jo. My potřebujeme strašně rychle postavit bavlník, nebo postavit, udělat bavlník. Takže to, bylinky, počkej, bylinky, setí, bylinek, proč tam seju tolik bylinek? Já mám bylinek dost, to nepotřebujeme bylinky do prkínka. Dejte tam něco jiného. A co tady sejeme? Tady brambory, tady bavlnu. Dej mi tam rejži asi. Vláknitá kukuřice, co to je? To je nový. 6 dnů. Nejedlá vláknitá kukuřice, má množství látky podobné dřevu. To bych mohl zkusit někdy vypěstovat. Tady mi dejte ale rejži třeba. Nebo co jahodu? Jak dlouho trvá jahoda? 4, 6. A to jsou bobule vlastně, že jo? Jahoda. Já vždycky si říkám, jahoda, budeme mít jahody. A oni jsou to vlastně bobule. Technicky za to. Tinkor je barvířská. Když si modifikované plotě přibývající květinu, která vylučí samovolně vyspělý výzkum, převést do různých barev. Oh, to jsem ještě nedělal. OK, to musíme udělat. Dobrá, ale to nebudeme dělat tady. Tady uděláme normálně asi... nebo že bych tady dělal trávu na seno? Ne, potřebujeme pro sebe jídlo. A z toho můžeme když tak dělat další. Kde je rejže do prčíc? Tady. Rejže. Tady taky. Rejže. Tady. Rejže, jasně. Tady kořen, ano, tady kořen. Tady tutinkory, barvířskou, ano. Tady můžeme udělat další políčko. Zóna, pole. Co tam chceme dál za pole? Tu kukuřici, takovou tu. Vláknitou. To zatím ještě nechte bejt. Tak, dobrý. Já jsem si ještě spustil... Co to je tohle z toho? Oh, to je součástí toho modu. Oh, já jsem si totiž zapl mod. Některý ještě zase mody, co jsem měl z té předchozí série, středověký. Ale já jsem měl tady trošku jiný mod. Na ty barevné nálady. No, oni jsou barevně znázorněný nálady. Nejenom hladinou toho portrétu, ale taky barvou, aby bylo jasnější, kdo na tom je. A ono to evidentně ukazuje i nějaký, jako v, když se nějakým způsobem ovlivňují, tak to na ně, tak to ukazuje nějaký přímý spojení. Máme tady v sále vězně, teď se nám pokoušela uprchnout a my jsme ji museli dostat domů, takže to je její poslední šance teďka aktuálně, jestli se ještě jednou zbouří, tak půjde na popravu. Tak ji popravíme. Jo, ona už teda zedistka, no, to je taky blbý. A zvířata, a ona má zvířata na 9, to je taky blbý, sakra. To bych docela potřeboval, no, pro zvířata na 9. Tak, ale potřebuji taky lidský maso. Kazuko,
Kazuko, kde ses vůbec vzala, Kazuko? Jsme nějak zachránili nebo něco? Myslím. Jo, tam spadla z toho modulu a přidala se k nám, ji musíme konvertovat. Což je tady zrovna, ne, LG ne, kde je teďka? Monty je náš kazatel. Monty to musí pak udělat, konvertovat se pokusit, minimálně. Stromy, dřevo nemáme, ano, zde máme dřevo vůbec, takže musíme, počkat, to dám na rychlost 3, tady už se musí těžit. Riziko zhroucení, ano, to riziko zhroucení je tady brutální, teda to mě... to mě netěší vůbec, jak to tady probíhá. S tím rizikem. Každopádně, já tady odmontuju pár židlí. A my začneme dělat My začneme dělat křesla. Já jsem si totiž nevšiml nikdy, že ta křesla, oni slouží jako i k relaxaci. Já myslím, že to je jenom jako hezčí věc, jo. A ono to zřejmě ovlivňuje i relaxy. Skvělé pro relaxaci. Takže já předpokládám, možná špatně, každopádně předpokládám, že, tady se nic nepíše, že komfort, možná 0,8, to asi to není ono, že to zvedá i relaxaci v momentě, kdy na tom sedí. Takže by, když třeba jedí, tak mohli zároveň i relaxovat, že? To tak jako předpokládám, ale to mi možná asi vyvrátíte na streamu, že to tak není. Doktore, to tak není vůbec, to je blbost, prosím tě, co blblé, blbléš, tak to vůbec nefunguje. Máme spoustu dozorců teda. Kolik máme farmářů? Já potřebuji přidat nějaký farmáře. Teďka aktuálně potřebujeme teda spoustu farmářů. Tak, více než horníků. Dobře, takže to uděláme. Já jsem tady těžil, myslím, že my tady těžíme, my si tady snažíme prokopat. Tady jsme teda odhalili starodávné nebezpečí. Je zajímavý, že... To je otázka, to ještě nevíme. To se dozvíme, uvidíme. Dřív existoval mod, protože v té hře základu máte mechanoidy. Mechanoidy jsou nebezpečný, otravný, je to takový ten top nepřítel, řekněme. Možná ještě hmyzáci jsou taky jako docela hnusný, protože se vám můžou spawnout klidně kdekoliv. Kdekoliv, ale víte, že to je ve skále, že jo, ale relativně kdekoliv. Ale mechanoidy jsou ošklivější, hnusnější. Můžu vám vlítnout do základny, teda to nevím, jestli ještě funguje. Dřív se fungovalo, výsadky v základní přímo, to mě trápilo v jedné kolonii. Ale prostě různé struktury se můžou tady objevit a to. Já jsem si to vypl pro tuhle kolonii, pač jsme to hráli už spoustakrát, tyhle ty různé mechanoidy a řešili jsme to. A já jsem si chtěl vytvořit tady svoji kanibalistickou kolonii plnou lidí a rozšiřovat to dál a netrápit se tady, nezápasit tady s mechanoidy a nepřicházet neustále o kolonisty třeba tím. To je jedno. Existoval mod, kterým to šlo vypnout. Ten mod vypl mechanoidy, ovšem nedokázal vypnout starodávný nebezpečí. To starodávný nebezpečí se furt neustále objevovalo na mapách. U starodávného nebezpečí je ovšem ta věc, že to je něco skrytého, nějaká skrytá místnost většinou, jo, tady třeba bude, kde se něco nachází, většinou nějaký kryokomory, a když to otevřete, tak z toho může něco vypadnout, nevím, jestli z toho může vypadnout asi z toho může vypadnout mechanoidy, každopádně tam můžou spát mechanoidi a může z toho vypadnout lidi z těch kryokomor, lidi, kteří na vás zautočejí, lidi, kteří jsou zraněný, bezvědomí, lidi, kteří se k vám můžou přidat okamžitě, nebo je musíte zachránit, zatknout a tak dále, tak dále. Každopádně to nešlo vypnout, tahle ta mechanika. Zřejmě proto, protože to nebyla čistě mechanoidní mechanika. Nešlo to vypnout pomocí toho modu. Ale byla to mechanika zároveň jako i s jinýma věcma.
Jo, mohli se tam objevovat, nejenom mechanoidi. Takže to nešlo vypnout pomocí módu. No teďka RimWorld při tom novém patchi, myslím při tom novém, nevím, možná předtím, já to nesleduju, já těch nových her za stolik nezačínám, přidal možnost při tvorbě hry vypnout mechanoidy, vypnout hmyzáky a tak dále. A tak jsem si myslel, protože jsme se objevili na mapě, kde nebyla žádná viditelná tajná skrýž, jo, nebo tajná starodávné nebezpečí, tak jsem si říkal, oh, wow, zajímavé, oni to konečně taky jako sami udělali tak, že to nevypnout, jo, to starodávné nebezpečí. No, ejhle, chyba lávky, my jsme se tady prokopali a je tady starodávné nebezpečí, a, takže ani RimWorld jako takovej, ani jako sami vývojáři, když vypnete mechanoidy, tak vám to nevypne starodávné nebezpečí, což teda jako nutně nemusí znamenat to, že jo, možná to znamená to, že prostě v tom starodávném nebezpečí nejsou mechanoidi. Oh, já jsem ho na ochočil. Možná to jenom znamená, jo, že jsme vypli mechanoidy, tak to znamená třeba, že v tom starodávném nebezpečí se nebudou objevovat mechanoidi. To by bylo super, to by byl ideální případ. Dobrá, tak my máme můvoli. Oh, wow, zajímavé. OK. Vypěstovali, zasadili mi něco bavlník, výborně, děkuju, toho potřebu docela dost. A proč jsem tady nepovolil setí boha jeho? Tak. Máme spoustu věcí a já potřebuji, oh shit, musíme někam jet vlastně, počkejte, já jsem něco úplně zapomněl. Musíme někam jet, já jsem chtěl na něco se podívat. A to... Tábor banditů, máme myslím, že úkol. Aktivní. Vole a doupě, to je tohle. Že jo? Vole a doupě, zobrazit úkol, ano. My máme, je tam pět lidí, jsou tam nějaký věže. A my máme poslat, já jsem si zvolil bionické oko, energospár a kořist z tábora. Takže my vyšleme družinu. Vyšleme družinu, máme 500 pemikanů. To dozajista nebude stačit. Vyrobte ještě nějaký pemikán. Tady pěstujeme rýži, ta bude za chvilku, to už budou sklízet. Výborně. A můžeme lovit něco? Potřebujeme lovit věci, zvířata. Tady něco spí, krysa, to je malý. Něco... A králíka vezmeme taky. A těch zvířat tady hodně pomřelo. Vlka nechci, půmu nechci, kozorožec jasně, pojď sem. OK, to by bylo dobrý asi. No dobrý, to není dobrý, ale hold, se dá dělat. Tak, máme načrtnutý nějaký zdi, tady však rýsou nějaký zdi. Takže to je naše obrana, tady jsou nějaké jako primitivní pasti takhle udělané kolem před těma bunkrama, tady máme tady bude něco podobného. Tady spíš ty louče jsou provizorní, mně se to líbí jako vizuálně, ale samozřejmě je to nepraktický, budu si furt doplňovat to palivo. Takže my to nahradíme světlama, jak tam zavedeme elektřinu, protože budeme dělat i věže stavět. Tak, teď si můžeme kouknout, že tady růst výživy se zvedl z 0,3 na 0,55. Takže ani ne jednou tolik se to zvedlo, když jsem to zvětšil o tolik. To je neskutečný. A spotřeba se zvedla z 0,77 na 1,2, protože tam je další borec, OK. Takže já to musím zase zvětšit. To je prostě... Já vím, že to nebude stačit tohle z toho. N-
kusy vesmírné lodě. Ano, to se mi líbí, protože kusy vesmírné lodě, pokud se nepletu, obsahují... obsahují také... komponenty, ne? Nějaké. Myslím, že obsahují, že jo? Asi jo. Dobrá, takže takhle. Vyrobili mi ten pemikan, uvařili, tady něco uvařili. Dobrá, kolik máme toho pemikanu? Já máme 565. To asi úplně nebude stačit. Hele, počkej, zkusíme to. Uděláme testovací karavanu sem. 3,3 dny, to je docela nechutný, ale co se dá dělat? My musíme vzít pár lidí tam. Rozhodně vezmeme otroka. Jednoho. Minimálně. Monty musí přesvědčovat Kazuko. Matis. Janíčka. Jíčko. Monty musí zůstat. LG. A Frederik. To je 6 lidí. 6 lidí musí jít. Se nedá nic dělat. 6 lidí musí jít. Já jim dám teda sebou ještě předtím, než půjdou granáty. A... cestovní zásoby. Vidíte, že máme potravinové rezervy pouze na 4 dny. Pouze na 4 dny máme zásoby. A 3 dny to trvá tam. 3,3 dny. Takže já se tam nedostanu. Tak rychle. Můžeme vyrobit ty nouzové balíčky taky. Je to? No to nejde, co? Já to musím vyzkoumat prvé, mám jaký pocit. Nebo ne? Já měl za to, že jo. Že to nouzové potravinové balíčky, ano. To je vysoce kvalitní balené jídlo, které bylo vyrobeno pro použití v nouzi, když se nikdy neskazí, tak už může stále podlehat. Vyskylí na cesty. Zkusíme to vyzkoumat. Uvidíme, jestli to stihneme. Kristýna by to měla jít zkoumat teďka relativně okamžitě. Kde je Kristýna? Tady. Provádí výzkum. Ano, tady okamžitě, to je skvělý. Takže to uděláme. Když tak vezmeme nějaký ten pemikan na ty balíčky, ty bychom teda nahradili. Zatím nám teda asi stihne něco vyrůst. Úkol. Pemikan vyrobit. Ano, kam to dal jsem. Dobrý, tak. No, potřebovali bychom ještě jednou tolik pemikanů, jako. Hele, rýže, super. Mývala zapte, se nám nějak přemnožili mývaly tady. Sklad se začíná plnit. Já dělám ty křesla z lidský kůže, mimochodem. Protože jí máme dost a myslím si, že to je takový příhodný. My teda už verbujeme, ale to je 33 vzdorů. To je dlouho. Kritická výstraha, se nám hroutí fokus. Proč pro boha? To je zase ta relaxace, že jo? Nemůže relaxovat, ano, nic ho nezabaví. On má extrémně vysoké očekávání totiž. Nebo nesmírná očekávání. A to způsobuje, že ho jako... že ho skoro nic neoslní. A ono to je na základě toho, že tím vůdcem. Takže má záchod steku teďka, no. To se mi bude asi opakovat, toho budu muset prostě přežít asi nějak, nebo já nevím, jak to kompenzovat jinak než třeba drogama, nebo něčím takovým, mě nebaví jako tam strkat ty drogy furt. LG loví oš... ne, Lukem. Ne, hlavně zasání mu volat, ty blbečku. On mi zničil normálně koberec. To je svinucha. Pokusy? Naštví mě? Předpokládám, já si říkám, že bychom měli ten... bychom to měli přesunout semhle. Ten kulečník.
a ten pokr. Protože oni tohle berou jako relaxační pokoj. Co? Asi jo. Necháme z tohohle jídelnu. Svinucha normálně ten LG. Teda Focus, pardon. Hej, přestaň mi mlátit do věcí, ty blbečku. A, už se nám teďka srovnal? Ano, už se to zase doplňuje, protože uvolnil napětí, bum. To je prostě úplně šílený tohle z toho. OK, takže to musíme doplnit. Ještě bych potřeboval někam zajet a obchodovat, to by taky bylo docela jako fajn. Tady toho moc teda. Ne to. Moc tam toho nevypěstovali. Dobrá. Myslíte, že můžeme vypnout topení? No, nemůžeme. Venku je 5 stupňů totiž. A, počkej, očekává se oslava mumly. Oh no, já nemám maso. Oh no. Ah shit, my nemáme maso lidský. My nebudeme moc dělat oslavu mumly. Ne. Teď by to chtěl, aby na nás někdo zautočil. A měli jsme lidský maso. A já můžu popravit, jako takhle, ano, můžu popravit pelikána, ale z toho je 75 masa a já potřebuji 150 masa. Já potřebuji tohle. 120 masa, ok. Takže to je špatné. Tak, jak mi hezky farmaří otroci. Skvělé, farmařte dál. Jo, dobrá. Kolik mám lidský kůže? Už jenom 357, no. Já mám hodně obyčejný kůže, ale to mi tak nějak naprto. Já to chci dělat z lidský kůže. Tak, tohle to můžeme teda přesunout taky asi sem, ten pokr. Co? No, vypadá to, že dokud nevyzkoumáme teda ty balíčky, tak nemůžeme jet do útoku a to dneska asi nestihneme. To vypadá, že si necháme zase na stream. Tadyhle musíme zbourat. Aby zvířátka měla větší prostor. Tak schválně jo. Hele, kolik tam bylo? Nula... Co to bylo? 0,55 byl růst výživy. 1,03. Možná když zničím tohle ještě. To je masakr, jenom na 3 zvířata mi to vystačí, ten růst. To je šílený. OK. Potravinové balíčky mi udělejte. Ano, prosím, tady 4x. Udělejte mi to... 16 udělat. Zkusíme zatím 16, uvidíme. Krizový ryb pelikán. Zredukovala zadymu se, to má krizi víry, z 66 na 16, ajajaj. Aktivní úkol záchrana zajatého, dokonce z platnosti zbývá 13. Přidá se k tobě Jake, průzkumník, pásovci, ukázat zajatecký tábor, ten je kousek od nás. Kurňa, ok, to máme věcí teda. Spousta lidí nemá co dělat a já je zaměstnám. Farmáři za prvý. Tak, za druhý pojďme dál další políčka, protože potřebujeme spoustu surovin, ano. Kukuřici. Tohle pojďte rozebrat a tady mi pojďte udělat další pole. Rozebere to někdo předtím? Ano, děkuju. Rozšířit, děkuju. A tady dáme... Můžeme tady dát trávu na seno? Můžeme dát trávu na seno. To ale rozšíříme.
Tak, co jsem chtěl ještě pěstovat? Další bavlník mimochodem ještě. Třeba takhle. Tak. To by šlo. Tady mi konečně pěstují bylinky. Výborně. OK. Krásný, dobrá, takže takhle to necháme. Děláme nouzový balíčky, ty já musím zakázat, aby mi je nežrali. A jo, očekává se oslava mumly, to bohužel pokud nějakým zázračným způsobem se tady neobjeví útok na nás, tak to neuskutečníme, potřebujeme 120 lidského masa. Jaj. OK, pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud chcete pokračovat v sledování, pokračujeme v úterý od 19 na streamu, odkaz je pod videem v popisku. A jo, pro dnešek je to všechno, já vám moc děkuji za pozornost ještě jednou a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau. We'll be right back.